Itam Gajendra Sayadapa Sankatam Pranasya Dehi Vivasho Yadrichaya Aparayanatma Vimokshane Chiram Dadya Vimam Buddhimatabhya Padyata. Když král slonů viděl, že se ocitl ve spárech krokodýla z vůle prozřetelnosti a nemůže se z tohoto nebezpečí sám zachránit, jelikož je vtělenou bytostí a za daných okolností bezmocný, začal se bát smrti. Dlouho proto uvažoval a nakonec dospěl k následujícímu rozhodnutí. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Everyone in the material world is engaged in a struggle for existence. A v hmotném světě každý zápasí o přežití. Everyone tries to save himself from danger, but when one is unable to save himself, if he is pious, he then takes shelter of the lotus feet of the Supreme Personality of Godhead. Každý se chce zachránit před nebezpečím, ale jestliže se mu to nedaří, uchýlí se, pokud je zbožný, k lotosovým nohám nejvyšší osobnosti božství. This is confirmed in Bhagavad Gita 7:16. Chaturvida bhajante mam jana sukritinarjuna arto jigyasur artarti gyani cha bharatarshaba. 4 kinds of pious men, namely, one who is in danger, one who is in need of money, one who is searching for knowledge, and one who is inquisitive, begin to take shelter of the Supreme Personality of Godhead in order to be saved or to advance. To potvrzuje Bhagavad Gita 7.16. Chaturvidha bhajante mam jana sukritino arjuna arto jigyasur artharti gyani cha paratarshaba. 4 druhy zbožných lidí hledají útočiště u nejvyšší osobnosti božství, aby byli zachráněni nebo aby udělali pokrok. Ten, kdo je v nebezpečí, ten, kdo má nedostatek peněz, ten, kdo hledá poznání a ten, kdo je zvídavý. The king of the elephants in his condition of danger decided to seek shelter of the lotus feet of the Lord. Král slonů se ve své nebezpečné situaci rozhodl vyhledat útočiště u lotosových nohou Pána. After considerable thought, he intelligently arrived at this correct decision. Po důkladné úvaze inteligentně dospěl k tomuto správnému závěru. Such a decision is not reached by a sinful man. Hříšný člověk takové rozhodnutí nikdy neučiní. Therefore, in Bhagavad Gita it is said that those who are pious, Sukriti, can decide that in a dangerous or awkward condition one should seek shelter of the lotus feet of Krishna. Proto je v Bhagavad Gitě řečeno, že zbožní lidé, Sukriti, se dovedou v nebezpečné či nepříjemné situaci rozhodnout pro přijetí útočiště u lotosových nohou Krišny. So, this is a famous story that is often cited as being a special or identifying quality of the Srimad Bhagavatam. Takže toto je velice slavný příběh, který se často cituje v souvislosti s tím, že oslavuje celý Srimad Bhagavatam, nebo vysvětluje jeho povahu. Formally, there's a history behind these 2 animals, the elephant, Gajendra, and the crocodile. Takže tady je celá historie za těmito 2 zvířaty, jako je slon a krokodýl. The elephant was previously a great Vaishnava,
a king named Indradumna. Že ten slon, on byl v minulém životě velký Vajšnava král Indradumna. And somehow or other he apparently was inattentive to a visiting brahmana. Ale on byl shodou okolností nepozorný, když ho navštívil brahmana. And thus he became cursed to be an elephant. A proto on ten brahmana ho proklal, aby se stal slonem. And the crocodile was formerly one of the leading Gandharvas named Huhu. A ten krokodil byl jeden z vedoucích Gandharvů, který se jmenoval Huhu. There's 12 very highly acclaimed master musicians. Takže tady je 12 velice vznešených a kvalifikovaných hudebníků. Among them are Tumburu, Narada, Huhu, Haha, etc. Mezi nimi jsou Tumburu, Nárada, Huhu, Haha a další. So Huhu was enjoying himself in the celestial waters of the demigods with women. Takže tento Huhu si užíval v těch nebeských vodách polobohů s ostatními ženami. And somehow or other he accidentally, somehow, doesn't say how, but he pulled the leg of Devala Rishi. Pult? Vytáhnul. Jako zatáhl, aha, okay. A nějakým způsobem není řečeno jak, tak on zatáhl za nohu Devalu Rishiho. Not Devala, another Rishi, but a saintly person. Nějakého jiného Rishiho, ale byla to svatá osoba. And because of this, he was cursed to become a crocodile. A protože ho takto zatáhnul dolů pod vodu, tak byl proklet, že se stane krokodýlem. Crocodile, the Sanskrit for crocodile is graha. Graha means one who seizes and holds. Takže v sanskritu se řekne krokodýl graha. Graha znamená ten, kdo vezme a stáhne, nebo drží. So he somehow grabbed the leg of this sage, and so the punishment was, you're so grabby, so now you become a grabby crocodile. Takže on také chytnul za nohu toho světce a stáhnul ho, tak ono proklal, ty pořád chceš něco chytat a stahovat, tak se staň krokodýlem. The crocodile has the most powerful bite force of any animal. A krokodýl má ze všech zvířat ten nejsilnější stisk v zubech, v tlamě. According to National Geographic. Podle autority National Geographic, who did a study, the crocodile's bite is at least 2,500 lbf, which stands for pound force. Takže ta síla krokodýlího stisku je 2500 lbf, což jsou nějaké převody, prosím? Liber na stopu. Or PSI, which means pounds per square inch. So in other words, that's how much force he exerts. Takže prostě na jednu stopu on stlačí 2500 liber. And to put it in perspective, the snapping turtle has 1000 PSI. A želva tam má 1000 těchto jednotek. And the hyena, 1000 PSI. Hyena. Co to je? Hyena, okay. A hyena má kolik? Teď jsem se zapomněl. Taky 1000. The lion, 600 PSI. A lev má 600. And the white whale, the white shark, 600 PSI. A bílý žralok 600 taky.
And the strongest dogs 310 psi. A ty nejsilnější psy mají tak 310. Including the pit bull. Což zahrnuje pitbulla. So you get an idea that the crocodile, the example they gave was it was being caught in the jaws of a big crocodile is like it's a bone-crushing experience. Takže co oni dávají za příklad, jako být stisknut krokodýlem, tak to je kostilámající zkušenost. They compared it to having a medium-sized automobile fall upon your body. Oni to přirovnávají, jako když na vás spadne automobil střední velikosti. So when the crocodile attacked the leg of the elephant, it was a disaster. Takže když ten krokodýl zaútočil na nohu slona, tak to byla pro něj katastrofa. Now the king of the elephants was extremely powerful and much bigger than the crocodile. A ten král slonů, on byl také velice silný a byl mnohem větší než krokodýl. Although crocodiles today grow up to the size of 4,000 pounds. Takže i když v dnešní době krokodýly mají i těch 400 poundů. But the elephant weighs much more than that and is very powerful. Ale slon váží mnohem více, má mnohem více síly. So the elephant, when he was attacked, he dragged with his superior strength, he dragged the crocodile out of the water onto the land. Takže když ten slon Gajendra, on se mu krokodýl zakous do nohy, tak ono ještě svojí silou vytáhnul z té vody na souš. But the problem was that the crocodile didn't let go of his leg. Ale problém byl, že on se jeho nohy nepustil, ten krokodýl. So it's a very painful and debilitating experience to have your leg in the jaws of a crocodile who's gripping them increasingly. Takže to velice jako bolestivá a oslabující situace, když máte zakouslého krokodýla v noze a on pořád tlačí. You're bleeding profusely. A mezi tím hodně krvácíte. If your leg was caught like that with sharp jaws and teeth, your leg would be bleeding profusely. Že když se vám krokodýl svými ostrými tesáky zakousne do té nohy, tak budete velmi krvácet. So the elephant was losing his strength. Takže ten slon, on ztrácel sílu postupně. And the crocodile was also very powerful and he dragged him back into the water. A ten krokodýl měl také sílu, takže on Gajendru zase stáhnul zpátky do vody. The crocodile is very accustomed to water, although he doesn't live in the water all the time, but he likes to be around water. Takže krokodýl je velice zvyklý na vodu, i když ve vodě nežije celý život, tak on žije kolem vody neustále. And when he brings animals into the water, he tries to drown them first. Takže on, když krokodýl loví zvířata, tak on se snaží stáhnout do vody a nejdřív je utopit. Because he can go underwater for quite a long time. Protože krokodýl, on vydrží pod vodou velice dlouhou dobu. He can hold his breath up to 1 or 2 hours. On dokáže zadržet dech na hodinu i na 2. Whereas other animals of the land, they can't hold their breath for so long under the water, and he drags them down underwater and they drown, and then he eats them. A ostatní suchozemská zvířata, oni nedokáží zadržet dech tak dlouho, takže on je tam stáhne a utopí je a pak je sní. Or he thrashes his head and neck, very powerful body, thrashes them back and forth and tries to rip off or tear off the limb that he's holding on to from the body. A nebo krokodýl začne strašně třást tou hlavou a krkem a snaží se utrhnout tu končetinu, za kterou drží to zvíře. Or he gets assisted by other crocodiles who attack, and together they rip off the different parts of the body of the victim. A nebo se připlazí další krokodýlové a společně oni roztrhají tu svoji oběť. So
the elephant got courage again, dragged the crocodile back out of the water into the land, and back the crocodile dragged him back again. This went on for 1,000 years. Takže krokodil stáhnul Gajendru zase do vody, pak ho Gajendra zase vytáhl a je popsáno, že tento souboj trval 1000 let nebeských. And another feature of the crocodile is that he can eat underwater. A další vlastností krokodýla je, že on dokáže žrát pod vodou. He can eat the food and the water doesn't interfere with, he doesn't swallow the food. He has a special ability. Takže on má speciální schopnost, že může žrát pod vodu a při tom žraní on nevdechuje tu tekutinu, že mu to nevadí. Prabhupada said that the crocodile was an animal of the water, therefore he was getting his food, and that's how he was getting his food. The food was the leg of the elephant, which was quite big. Takže Prabhupád popisuje, že krokodýl získal tu svoji potravu a snažil se jí stáhnout pod tu vodu a ta potrava byla ta noha toho slona. But the elephant wasn't getting any food because he's an animal of the land, and in the water he wasn't getting anything. A ten krokodýl, on je suchozemské zvíře a jakož byl staháván do té vody, tak on neměl žádnou potravu pro sebe, ten slon. And Gajendra's wives, he had many wives with him, children, they couldn't do anything to help him. A Gajendra měl mnoho žen a mnoho dětí a oni na to koukali a nikdo mu nemohl pomoct. And formerly, as Indradumna, he had learned some mantras. And so, as we are about to see, he decided that he would recite that mantra and surrender to the Supreme Personality of Godhead. Takže slon Gajendra v minulém životě jako král Indradumna, on se naučil spoustu manter, tak se v této situaci rozhodl, že bude nějakou z těch manter citovat, jak se později dozvíme z následujících veršů. That is what a pious person does when he's in difficulty. Takže to je to, co dělá zbožná osoba, když je v potížích. An impious person doesn't surrender to the Supreme Personality of Godhead. Ale bezbožná osoba se nikdy nejvyšší osobnosti božství neodevzdá. I know one person that was on their deathbed with cancer. Já znám jednu osobu, která ležela na svém smrtelném loži s rakovinou. And it was obvious that the end was very close. A bylo úplně zřetelné, že ten konec je velice blízko. And one of their relatives who was very pious and religious person said, now, this is the time. Just before you're about to leave the body, take shelter of God. A jeden z těch příbuzných té osoby, on byl zbožný člověk, tak té osobě ležící na tom smrtelném loži radil, tak teď už je ten správný čas, konečně se obrať na Boha. And the person said, no, I don't believe in these things. A ta osoba řekla, ne, já v těchto věci nevěřím. And that person left all their money to cancer research. A ta osoba věnovala celé své jmění výzkumu rakoviny. Didn't have faith in God, but had faith in cancer research. On neměl víru v Boha, ale měl víru ve výzkum rakoviny. So this means impious. To znamená, že byl bezbožný. Here was they were in great danger. The relative was there suggesting, now, here's your chance. Just call upon God to save you. Takže on byl v situaci, on byl ve velkém nebezpečí a jeho příbuzný říkal, teď máš velkou šanci, volej Boha, aby tě zachránil. No, it didn't appeal to them because if one has impious background, he won't think in terms of something good, he'll think in terms of something passionate or ignorant. Takže on je neposlechl, protože byl bezbožný, jak kdo je bezbožný, tak nikdy nebude přemýšlet v oblasti kvality dobra, ale pouze v oblasti vášně nebo nevědomosti. When things get difficult for a person who's pious, then he takes shelter of God. Když přijdou potíže pro osobu, která je zbožná, tak ona se obrátí na Boha. And when a person is impious and he's in danger or he's depressed, then he takes shelter of intoxication or sometimes he even commits suicide.
A když je bezbožná osoba v potížích a přijdou na ní různé problémy, tak ona vezme útočiště v intoxikaci nebo třeba spáchá sebevraždu. So this is the value of living a pious life. Takže tohle je cena nebo hodnota toho, když někdo žije zbožný život. It raises the consciousness to the point where one can make good decisions. Takže to žijeme v kvalitě dobra, k nám to pozdvihne vědomí do bodu, že my můžeme dělat rozhodnutí v kvalitě dobra. Správná rozhodnutí. We want to raise our consciousness so that one of the reasons is that we can make good decisions. Takže my právě proto chceme pozvednout své vědomí z jednoho důvodu, že chceme dělat správná rozhodnutí. That's why we have certain principles that we follow and certain rules and regulations that we abide by. Proto máme určité principy, které následujeme a pravidla a regulace, které přijímáme. For example, keeping clean. Například udržovat čistotu. We try to keep clean externally, internally, so that we won't be attracted by unclean desires. Takže my se udržujeme čistě vnitřně, aby jsme nebyli ovlivněni nečistými touhami. When a temptation arises, if we're accustomed to keeping ourselves in a clean condition, our consciousness is clean, then we'll make a good decision to take shelter of the Supreme Lord in that tempting situation. A proto pokud přijde nějaké pokušení, tak jelikož jsme zvyklí na to udržovat čistotu vnitřní a vnější, tak když přijde toto pokušení, tak my se v té zkoušce obrátíme na Boha a uděláme správné rozhodnutí. But if we're not accustomed to keeping clean and our consciousness has become degraded, then we may choose the wrong choice and succumb to the tempting situation. Ale když neudržujeme své vědomí čisté, tak přijde to pokušení a my můžeme být svedeni tím pokušením. So, devotional service is only possible for yesham tvantakatam papam jananam punyakarmanam te dvandva moha nirmuktam bhajante mam dridavataha. For those who have acted piously in this life or in previous lives. Že, jak je řečeno, oddaný život je možný pouze pro ty, kteří žijí zbožně v tomto životě a také žili tak v minulém. Even if someone has no pious background, if he comes into contact with a pure devotee of the Lord, then that association gives him all the piety he requires to take shelter of the Supreme Lord. Dokonce, když někdo v minulosti nežil zbožně, tak jenom tím, že se setká s čistým oddaným, tak mu to dá veškeré zbožné kredity, aby mohl se věnovat zbožnému životu. It's like we may not have any recollection of performing pious activities in this life, and we don't remember our previous lives, but the exalted spiritual master, Srila Prabhupada, and others of similar caliber, they're able to bestow such piety upon anyone they come in contact with. Takže my sami si nepamatujeme moc božných činností z našeho života, už vůbec nevíme, co jsme byli v minulém životě, ale milostí oddaných takového kalibru, jako je Srila Prabhupada a ostatní, tak oni nám zařídí všechny ty zbožné kredity a my můžeme pokračovat v duchovním životě. Therefore the disciple, he doesn't give himself so much credit that he's taken to devotional service. He gives the credit to the spiritual master. Proto žák si nikdy nedává kredit sám pro sebe, že praktikuje duchovní život, ale veškerý jeho dík a ten kredit dává svému duchovnímu mistru. Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya
Chakshurunmilitam jena tasmai Shri Gurave Namah. He credits the spiritual master as opening his eyes that were closed tightly in blindness or darkness. Takže on dává kredit svému duchovnímu mistru, který otevřel jeho oči, které byly po dlouhou dobu potřebné nevědomostí. So generally, of course, elephants and crocodiles don't remember their previous lives. In this case, they were able to remember. Takže obecně krokodýlové a sloni se nepamatují své minulé životy, ale v tomto příběhu se to tak stalo. And Indradumna remembered that mantra that he had chanted, a beautiful prayer to the Lord. A Indradumna si vzpomněl na tu mantru, kterou v minulém životě opěvoval nejvyššího pána. And Prabhupada gave that example specifically and said, that's why it's very important that we learn these shlokas, Sanskrit. We all chant the Sanskrit shlokas. Prabhupada v této souvislosti často poukazoval na to, jak je důležité, aby jsme společně vždycky zpívali sloky. Even if we memorize one shloka, that may save us. Protože pokud si dokážeme zapamatovat alespoň jednu šloku za svůj život, tak to nám může pomoci, to nás může zachránit. And he introduced this chanting shloka with Sri Ishopanishad and then later Srimad Bhagavatam class in the mornings. Takže Šrila Prabhupáda započal toto přespívávání veršů nejprve při svých přednáškách ze Sri Ishopanishady a postupně na přednáškách ze Srimad Bhagavatamu. And he wanted the devotees to chant the shloka very attentively every day. A on chtěl, aby oddaní na každodenní přednášce z Bhagavatamu velice intenzivně zpívali každou šloku. Actually, he wanted the devotees to memorize the shloka. Původní záměr byl, aby před každou lekcí si oddaní zapamatovali celý ten verš. I remember one class he gave. He was saying that we really should memorize these shlokas. Já si pamatuju na jedné lekci, Šrila Prabhupáda říká, že my bychom si měli opravdu zapamatovat ty šloky. So I memorized that shloka for that day. Takže já jsem si ten den tu šloku zapamatoval. Navak pankaja nabhaya namak pankaja maline navak pankaja netraya namaste pankajangre. You know the meaning. It's glorifying Krishna, who's like different parts of his body are like lotus flowers. Že tato šloka oslavuje Kršnu, jehož různé části těla jsou jako lotosové květy. So, when dangers befall us, we should take it as the will of providence. Takže my bychom měli to nebezpečí, které na nás spadne, chápat jako milost prozřetelnosti. And in that position, it's fortuitous, it's beneficial because we have a better opportunity to take shelter of the Supreme Lord in that danger. A můžeme tuto situaci využít pro náš prospěch, protože když jsme v nebezpečí, tak to můžeme využít pro to, aby jsme se modlili k nejvyššímu pánu. Queen Kunti was so appreciative of the dangers that she prayed for more dangers. Královna Kunti tolik oceňovala nebezpečí, že se modlila o více nebezpečí. Because when we get into a dangerous situation, it's easier to think of God. Protože když jsme v nebezpečné situaci, tak jednodušeji myslíme na Boha. They have a saying in America, at least, that there's no atheists in a foxhole. Jako například v Americe je to přísloví, že v zákopech neexistuje ateista. You know what a foxhole is? What is it? This hole for the soldiers. Yeah. Everyone know? Yeah, it's... So in other words, the idea is that when you're in the war and you're in the foxhole and everyone's shooting at you, the enemy, and they're throwing bombs, you pray to God, please save me. Takže ta idea tohohle pořekadla je, že když jste prostě v zákopech a na vás střílí nepřátel a háže po vás granáty, tak vám nezbyde nic jiného, než se jenom modlit
Bože, zachraň mě. You don't go to your soldier next to you and say, please save me. Že obvykle se neobrátí na vojáka vedle vás, který je ve stejné situaci a neprosíte ho, prosím, zachraň mě. Because he would say, I can't save you. I can't save myself. Že on by vám řekl, já tě nemůžu zachránit ani sám sebe. So, pray to God in that circumstance. Takže modlete se k Bohu v takovéhle okolnosti. Even someone who claims to be an atheist, when he's in that situation, he may call out, oh God, save me. Teď mi to uteklo. Že ateista. Když je někdo ateista, tak se těžko bude modlit, Bože, zachraň mě. I když je někdo ateista, tak se bude modlit, Bože, zachraň mě. So that was the decision he came to. The word is buddhi. Buddhi means intelligence also. Takže tady je použito slovo buddhi. Buddhi znamená inteligence také. Because if one has intelligence, he realizes that who else can save me. Protože když má někdo inteligenci, tak poté může realizovat, kdo jiný by mě zachránil. The army can't save me. Armáda mě nemůže zachránit. My wealth cannot save me. Moje bohatství mě nemůže zachránit. My children and family cannot save me. Moje děti ani rodina mě nemůžou zachránit. The doctors cannot save me. Doktoři mě nemůžou zachránit. Nothing can save me. Only Krishna can save me. Nic mě nemůže zachránit, jenom Krishna. Even the demigods cannot save me. Dokonce ani polobozi mě nemůžou zachránit. Example of Hiranyakashipu. He performed severe tapasya, austerities, for 1,000 celestial years to please Lord Brahma. Příklady dává na Hiranyakashipu, který prováděl neuvěřitelnou askezi 1000 nebeských let, jenom aby potěšil Brahmu. And he got great benedictions from Brahma. A on od Brahmy získal obrovská požehnání. He would not be killed by any creature that Brahma created. Že nebude zabit žádnou bytostí, kterou Brahma stvořil. Or by any human or animal that was not created by Brahma. Ani žádným člověkem nebo zvířetem, které nebylo stvořeno Brahmou. He was afraid of animals that weren't created by Brahma. Takže on se bál zvířat, které nestvořil Brahma. Because his brother was killed by an animal that was in the shape of a boar. Protože jeho bratr byl zabit zvířetem, které mělo tvar kance, nebo podobu kance. Boar? Kanec. And yes, Vishnu took the shape of a boar and killed his brother, so he was very afraid of animals. Takže Vishnu on vzal na sebe podobu kance a zabil Hiranyakashipua bratra. And he was afraid of Vishnu's weapons like this Sudarshan chakra that could go anywhere and kill someone even without Vishnu being there. Také se Hiranyakashipu bál Vishnovy čakry, která může jít kamkoliv a zabít kohokoliv, aniž by tam byl přítomen Vishnu. Therefore he specifically said, no weapons can kill me. Takže specificky proto řekl, ať mě žádná zbraň nezabije. Brahma said yes. Brahma řekl ano. And he was afraid that he might die just of natural causes without being killed by anyone else. A také se bál, že může zemřít přirozenou cestou bez toho, aniž by ho někdo zabil. So he said, give me the benediction that I won't die inside a house or outside of a house. Takže on řekl, prosím, dej mi požehnání, abych nezemřel uvnitř nebo vně domu. He thought that would take care of that natural death. A on si myslel, že tohle to zabezpečí, že neumřu přirozenou smrtí. So he covered practically everything he could think of. Takže takto on vlastně pokryl všechno, na co si mohl vzpomenout. But he never imagined a half man, half lion. Ale nikdy se nedokázal představit napůl člověka, napůl lva. With nails that were as powerful as weapons to kill him.
z drápy, které budou tak mocné jako zbraň, která by ho dokázala zabít. Remember how powerful he was. He had defeated all the demigods, including Indra. A Hiranyakashipu věděl moc dobře, jak je silný. On dokázal porazit všechny polobohy, dokonce i Indru. There were only 3 persons in the universe that didn't surrender and serve him. Byly jenom 3 osoby v celém vesmíru, které se mu neodevzdaly a nesloužily mu. Brahma, Vishnu and Shiva. Brahma, Vishnu a Shiva. So he knew his own strength to some degree. Takže on věděl moc dobře, jakou on má sílu. So he never expected that there would be this half man, half lion with these nails. And anyway, you know the story. He got killed. Takže on se nedokázal představit na půl člověka, na půl vás s takovými drápy, ale vy znáte ten příběh, on prostě byl zabit. He took shelter of Brahma, but Brahma couldn't save him. On zaútočiště u Brahmy, ale Brahma ho nemohl zachránit. Shivajvara took shelter of Shiva, his master, but Shiva couldn't save him from Vishnu. Jako Shivajvara, ona vzala útočiště u svého pána Shivy, ale on ji nedokázal ochránit. Wife of Lord Shiva, she approached her husband and said, "Why are you not going to save your devotee Ravana? He's in difficulty now." A manželka pána Shivy přišla za svým manželem a řekla, proč nezachrání svého oddaného Rávanu, on je teď v nebezpečí. Shiva said, "There's nothing I can do for him. He's fighting against my master." On řekl, já nemůžu udělat vůbec nic, on teď bojuje s mým pánem. So there's no use taking shelter of any demigod, any man, any animal. Takže je k ničemu brát útočiště u jakéhokoliv poloboha, člověka nebo zvířete. Even your pet dog won't save you. Dokonce ani váš pejsek vás nezachrání. He can't save you at the time of death. Nemůže vás zachránit v okamžiku smrti. So we want to practice chanting. Takže my chceme praktikovat toto zpívání. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So that when the danger comes, we can chant this mantra. Abychom mohli zpívat tuto mantru, až přijde nebezpečí. When do you think danger may come? A kdy si myslíte, že přijde nebezpečí? How long in advance do you think it will be until danger comes? Jak myslíte, že to ještě bude dlouho trvat, než nějaké nebezpečí přijde? Someone have an idea? Má někdo nějaký nápad? When danger may be coming for you? Kdy pro vás může přijít nebezpečí? Yeah, danger's already here. Takže je to tak, to nebezpečí už je tady. I'm in a dangerous position right now. Já jsem tady v nebezpečné pozici přímo zde. Padam yad vipadam natesham. This material world is a place where there's danger at every step. Tento materiální svět je místo, kde je nebezpečí na každém kroku. So therefore, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. A proto Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. That one mantra is sufficient for us to memorize. Tak zapamatujme si aspoň tuto mantru, to bude stačit. Prabhupada said we have so many books, so study the books, read the books, philosophy, so many things. Prabhupada řekl, máme tolik knih, tak je studujte, čtěte, je tady spoustu věcí. But if you think I'm not a scholar, I have no interest in reading the books, I cannot understand them. Ale pokud si myslíte, já nejsem učenec, já nemůžu číst tolik knížek, já je ani nepochopím, ani to nestačím přečíst. Then you can get the same benefit just by chanting Hare Krishna. Tak můžete získat ten samý prospěch jednoduše, když budete zpívat Hare Krishna. You want something easier than that? Takže chcete ještě něco jednoduššího? No, that's the easiest. Don't try to get easier than that. Takže už nic jednoduššího není, nesnažte se hledat něco jednoduššího. At least we must chant. Alespoň my prostě musíme aspoň zpívat. Otherwise, if you're
down in the bottom of a well at very far down and someone throws you a rope, you have to at least hold the rope to be pulled up. Takže když jste na hlubokém temném dnu studny a někdo vám hodí ten provaz, tak vy ho musíte aspoň držet. So if we don't chant even, then we can't blame anyone but ourselves. Takže když my nedokážeme už ani zpívat Hare Krishna, tak nemůžeme nikoho z toho vinit, jenom sebe sama. Can't blame Krishna. Nemůžeme ani vinit Krishnu. Why is he making it so difficult for me? Proč on to pro mě dělá tak složité? No, he's come personally 5,000 years ago, then he came again 500 years ago as a devotee. Ne, on přišel osobně před 5000 lety, pak přišel jako oddaný před 500 lety. He gave us the mantra. On nám dal tuto mantru, Mahamantru, and taught us how to chant. A naučil nás, jak ji zpívat. So when the crocodile of time grabs our leg and crushes our bones, we should chant. Takže když přijde krokodýl času a chytne nás za nohu a začne lámat naše kosti, tak bychom měli začít zpívat. Thank you very much. Děkuji vám mnohokrát. If there's any questions. Jsou zde nějaké otázky? Otázka je, že ateista může namítnout, ale ti vojáci v těch zákopech, tolik vojáků se modlilo k Bohu, prosím zachraň mě, a nakonec stejně byli zastřeleni, takže ani Bůh je nemůže zachránit. Yeah, it's a good argument. Takže to je dobrý argument. Well, the soldiers on one side are praying to God, let me kill those soldiers. And the other soldier on the other side saying, let me not be killed. Takže na jedné straně jsou vojáci, kteří se modlí, o Bože, ať můžu zabít tyhle své nepřátele, a na druhé straně jsou vojáci, kteří se modlí, o Bože, ať mě nezabijou. God is perplexed. Takže Bůh je zmaten. It's not easy to be God. Že není to jednoduché být You Bohem. have to fulfill everyone's desires. A vyplnit tužby všech. But he didn't. Now at the last moment he's praying to God, but he didn't pray to God earlier. Takže bod je ten, že on teď ve své poslední hodince se modlí k Bohu, ale on se k němu nemodlil předtím. For example, Prabhupada didn't give much credit when they held a day, a prayer day. He was talking about Churchill and the others. They held one day and everyone was supposed to pray to God for peace. Jako Prabhupád nedával moc pozornosti tomu, že Churchill zavedl ten modlící se den, že prostě jeden den v roce všichni se měli modlit k Bohu, aby byl mír. And victory or like that. And victory. A samozřejmě o vítězství v té válce. But Prabhupada said they didn't think to pray to God when they were deciding whether to start the war or not. Ale Prabhupád říkal, oni nemysleli na Boha, když se rozhodovali, když začínali tu válku. So they got themselves into it without God. Takže oni vstoupili do té války bez Boha. And now they want God to get them out of it. A nyní chtějí, aby Bůh z toho vytáhnul. But no, you can't go to the judge and say, Judge, I pray to you, I fall at your feet right now. I get down on my hands and knees. Please save me from the electric chair. Nemůže někdo, kdo je odsouzený k smrti za to, co provedl v minulosti, přijít před soudce, padnout mu k nohám a říct, právě teď tady padám k tvým nohám, o soudče, prosím, ochraň mě před elektrickým křeslem. It's true, I killed 14 people, but I'm begging you, I'm taking shelter of you now. Takže je pravdou, já jsem zabil těch 14 lidí, ale nyní se ti odezdávám, prosím, zachraň mě. With great sincerity. S velkým odhodláním a upřímností. Don't send me to the electric chair. Prosím, neposílej mě na to elektrické křeslo. No. You have to go to the electric chair. Ne, není to tak, prostě musíte jít na to elektrické křeslo. Now, going to the electric chair is not the end of the story. Ale to elektrické křeslo, to není konec příběhu. Going to the electric chair is the beginning of the next chapter.
to, že on jde na to elektrické křeslo, to je začátek dalšího příběhu. In fact, when the king sentences the murderer to be killed, capital punishment, he's actually giving him a great benediction. Ve skutečnosti, když král někoho odsoudí k trestu smrti za to, co udělal, tak je to pro ně velké požehnání. Because now the murderer, who would have had to suffer for many lifetimes and gone to hell and all kinds of terrible tortures and punishments, he's freed from that just by this one act of capital punishment. Protože ten vrah, který udělal spoustu špatností, tak on by musel projít spoustu různým utrpením a různými pekly, ale je jenom to, že projde tím trestem smrti, tak toho zbaví všech ostatních dalších utrpení, které by musel projít. That's why the king has to be so strict. Proto král musí být velice přísný. He's being merciful to the criminals. On je tímhle způsobem, on je milostivý k těm kriminálníkům. When that murderer gets capital punishment, he's freed of all of his sinful reactions for those sins he committed. Takže když ten vrah je odsouzen k smrti, tak tím, že ho zabijou, tak on se také zbaví všech těch hříšných reakcí za to, co udělal. And so it means that if he had other pious activities to his credit that would have allowed him to go to heaven, now he's free to go to heaven. Takže to znamená, že pokud třeba ten vrah měl ještě nějaké jiné zbožné kredity, tak tím, že se zbavil všech hříšných reakcí v tom trestu smrti, tak on může jít třeba okamžitě hned na nebeské planety za ty zbožné činnosti. So when God comes as death, that's the only way that the atheists can appreciate God. Takže když Bůh přijde jako smrt, tak to je jediný způsob, jak ateisté mohou ocenit Boha. So that's his mercy. That's the answer to your question, Maharaj, is that it's his mercy to come as death because that's a form of God they can appreciate. Takže to je jeho milost Boha, že přichází jako smrt, protože to je jeho forma, kterou i ateisté mohou ocenit. Then they realize he's really God. A oni v tu chvíli realizují, on je opravdu Bůh. Any other questions? Jaká další otázka? Yes. Řekni to anglicky. Those who are trying to go for material benefits, are they pious or atheists? Že jestli ti, kteří se modlí k Bohu o materiální prospěch, jestli jsou to ateisti, zbožní, anebo ateisti. Pious or yeah, they're mixed. Takže oni jsou mixovaní. There's some piety, but there's some impiety also. Takže je tam nějaká zbožnost, ale zároveň nějaká bezbožnost. Because they're pious that they're going to God, but they're impious, they're asking him for something so ridiculous as material benefits. Takže oni jsou zbožní, protože se obrací na Boha, ale zároveň jsou nezbožní, protože ho žádají o hlouposti. So, generally they're to be considered pious because at least they've approached God for their desires. Akama sarva kamova, moksha kama udaradi, tivrena bhakti yogena yajeta purusham param. They've approached God even though they have sarva kama, material desires, so they're pious. Takže jak vysvětluje tento verš, tak oni by ve skutečnosti spíše měli být považováni za zbožní, protože ačkoliv jsou sarvakáma, tak oni se svými žádostmi přistupují k Bohu. They're more pious than those who approach demigods to get material things. Oni jsou více zbožní než ti, kteří přistupují k polobohům, aby získali materiální věci. But they're not as pious as one who takes up devotional service. A už nejsou tak zbožní jako někdo, kdo přijmul oddanou službu. Or I should say, because one may take up devotional service for material things also, as stated here. When one is in danger or one wants money. So he's also pious. A nebo jak je tady řečeno že zbožní lidé sukriti se dovedou, ne? Prabhupada says it right here, they're pious. Tady je řečeno, že ten, kdo je nebezpečí, má nedostatek peněz, hledá poznání, je zvíravý, tak se také obrací na Boha a Prabhupada říká, že je zbožný.
pious person which is in a situation like King Gajendra, and King Gajendra remembers these prayers, and then Lord Vishnu came and saved him. But what happens with a pious person? See, pious person prays, and there is no response. Vishnu don't appear, and he stays, in the very heavy situation of a crocodile. What happens with such a pious person? Takže tady z toho příběhu vidíme, že Gajendra se modlil k Višnovi, on se zjevil a pomohl mu, a co se stane se zbožnou osobou, která je v podobném nebezpečí, ona se modlí k Bohu, ale Bůh nepřijde a nepomůže mu. No, Vishnu hears the prayers. Ale Višnu, on slyší ty modlitby. If he genuinely prays to Lord Vishnu or Lord Krishna, he comes. Pokud se opravdu upřímně modlí k Višnuovi, tak on vyslyší ty modlitby a přijde. He doesn't put him on call waiting. He doesn't put him on call waiting. Aha. On ho nedá jako do řady, do čekárny. Nebo na čekající hovor. No, Bhagavad Gita, Krishna says, I'm the swift deliverer for those who are drowning in the ocean of material existence. If they take shelter of me, I swiftly come and deliver them, flying on Garuda. Že Krishna Bhagavad Gita říká, že já okamžitě přijdu a zachráním ty, kteří se ke mně obrátí a jsou v nebezpečí. So it's not that Krishna doesn't respond, he does. Takže není to tak, že Krishna neodpovídá, on odpovídá. Anyone who sincerely calls out, even the most sinful of all sinners, dokonce i ten každý, kdo se upřímně obrací na Boha, dokonce i ten největší ze hříšníků, even if you are considered to be the most sinful of all sinners, if you're situated in the boat of transcendental knowledge, you're delivered. Dokonce když jste ten největší z hříšníků, tak ale jste situován na této lodi poznání, tak budete osvobozen. And what is the boat of transcendental knowledge? A co je ta loď transcendentálního poznání? My only shelter, my sharangati, is what is it? That verse from Sharangati. Rakshati, Krishna Rakshati. Yes, my only protector is Krishna. So that means he's situated in surrender, and surrender is the purport of the whole Vedas. Takže ta osoba je prostě situována v tom odevzdáním, a to odevzdání, to je účel všech véd. Don't fear, Krishna will always save his devotees. Takže nemějte strach, Krishna vždycky zachrání své oddané. Ajamil was so sinful. Ajamil byl velice hříšný. But he inadvertently chanted the name of Narayan. Ale on se náhodně začal zpívat jméno Narayana. And he was saved. A byl zachráněn. There was a Mohammedan, the story goes that he was being attacked by a wild boar. Je příběh o muslimovi, který byl napaden divokým prasetem. He was being killed by a boar. A byl jim zabit. But for the Mohammedans or for the Muslims, a boar is abominable. A pro muslimy je prase nedotknutelné. It's unclean. Nečisté. So it's bad enough you're being killed, but then to be killed by an unclean boar. Takže je špatné být zabit a ještě horší je být zabit nečistým prasetem. So the Arabic word for abominable, he was getting killed, he says, haram, haram. Takže to arabské slovo pro něco nechutného, nepřípustného je haram. This is abominable. To je hrozné. So then he died. Takže on také vykřikl haram a umřel. But he went back to Godhead because haram means, oh my Lord, Lord Ramachandra. Takže on tak to zemřel a vrátil se zpátky k Bohu, protože zakřičel haram, což znamená o můj pane, Ramachandro. He wasn't saying that in Sanskrit, he was saying it in Arabic. A on to ani neřekl v sanskrtu, on to řekl v arabštině. But the Lord took it in Sanskrit. Ale ten pán si to převzal, jako že to řekl v sanskrtu. That's merciful Lord. A to je milost nejvyššího pána.
Jak jsou na to živé bytosti, které od malička prakticky nic jiného neznají, než takzvané ty náboženství, kterých tady je strašně moc. A nemají šanci se dostat k něčemu takovému, třeba jak vy, jsou od malička vychovávají. A berou to velice vážně, třeba až fanaticky. Jak jsou na to? So what is the situation with living entities who are grown up in how to say, jak se řeknou, světské Monday religions, and they don't know about this Vedic philosophy, what is their situation. And they are sometimes quite fanatical about their religion. What will happen with them? Well, it depends. It's up to the individual to the degree that he's devoted to God. It's not just a stamp. Somebody may be very sincerely dedicated to God. Takže záleží na situaci, záleží, jak je on odezdán Bohu. Ono to není jenom o nějakém razítku, ale záleží prostě na jeho přístupu k Bohu. And if they're sincere, then they pray to God, please save me. A pokud oni se upřímně modlí k Bohu, prosím, zachraň mě. And then God sends someone with Bhagavad Gita to give them. Tak Bůh jim může pak někoho poslat z Bhagavad Gita, aby jim předal Bhagavad Gita. Someone like Navina Nirada Prabhu. Někoho jako je Navina Nirada Prabhu. Or Srimad Bhagavatam. He gives them the books. You wanted God to save you. I'm God's messenger. I've come to give you God's saving grace. Takže ty si chtěl, aby tě Bůh zachránil a já jsem tady Boží posel a tady ti dávám tuto knihu, což je ta Boží milost. That's what book distribution is all about. A to je to, o čem je rozdávání knih. We send our book distributors every town, every village, every door, every car. Že my posíláme rozdávače knih do každého města, vesnice, každého domu, každého auta, Every tent, každého stanu, every hole, každé díry, wherever they may be. kdekoliv může někdo žít. That's God's mercy, God's answer to all the people who had some sincerity in their praying to God, please get me out of this mess. A to je ta Boží odpověď těm lidem, kteří se s nějakou upřímností modlí k Bohu, prosím, vytáhni mě z téhle špatné situace. Or even those who are jigyasu, who are inquisitive, Nebo ti, kteří jsou zvídaví, curious, zvědaví, arto jigyasu artarti gyani cha bharatarja. Or those who are seeking knowledge of the absolute truth, the gyanis. nebo ti, kteří hledají poznání o absolutní pravdě. He's available to save all of them. Takže Bůh může zachránit všechny. Is there a question over here? No? Is there one over here? Okay. Thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai.